Dámy a pánové, já vás tu vítám u mýho dalšího nějakého videa. Dlouho nebyl žádný let's play, jelikož jsem byl teď zase indisponovaný zase tím, že jsem měl rýmu, kterou furt mám, ale říkal jsem si, že už něco chci natočit. A... No vidíte, jak se trápím. No. Prostě chci natočit video a je to rozbor. Ano, podle hry tu máme rozbor a je to rozbor na Johnnyho Machetu. Dlouhou dobu jsem si říkal, jako udělat rozbor, přemýšlel jsem, kdo by byl dobrý. A Johnny Macheta, jako nezlobte se na mě, je úplně ideální, protože ty vole věci, větší cancer mimo ještě Zachyho, který mimochodem udělám taky asi příště, protože i to je jako případ sam o sobě. Ovšem Johnny Macheta, to je vyšší level, to je vyšší level, vzhledem k tomu, kolik mu je. Nevím sice přesně kolik mu je, ale vypadá, že je dospělej, tak se chová totálně mimo mísu a mi se to vůbec nelíbí. Mně se to vůbec nelíbí a proto tím pádem se koukneme na video soutěž o dupačky vyhlášení se smajlíkem a se hashtagem ve dne v noci. Jsem zhravý, ty vole. No jo, ty vole, on tam má MacBook, to asi bude, že? Já se moc v těch iPhonech a Applech moc jako nevyznám, jo, ale tak. Hádám, že to bude asi MacBook. OK, jdeme na to. Pa. Mám lávinet. Ahoj jeden, moje jméno je Jonáš, mám dosud. Ahoj jeden? Co? Nebo ahoj jeden? Co? Pa. Mám lávinet. Ahoj jeden, moje jméno je Jonáš, mám dosud. Jeden, asi, nebo nevím. Nebo jeden. A i tak, proč kurva řekne ahoj jeden? Jako proč? Prostě přijdeš do videa a řekneš ahoj, jedem! Sobě parádní outfit a doufám, že na tohle video se no, těší. Super outfit, ty vole. Jediné, co je na tom outfitu dobré, je tam ty nápisy Coca-Coli. A to tričko Vans. Ale jinak je to úplně jako, taky prostě, no. Tak jako já. Jak jste určitě pochopili z názvu videa, bude se to týkat dneska toho, že budu vyhlašovat výherce soutěže o tyhle ty dupačky. Na fandění, na válení, na doma, k olympiádě, odkoli, ode mě, pro vás. Bohužel, jenom pro jednoho z vás. Já vím, nejsem úplně štědrý rozdávač dárků, ale pokud se na to kouká někdo, kdo by... Nejsem vděčný rozdávač, nebo jak to jako... Jenom pro jednoho z vás. Já vím, nejsem úplně štědrý rozdávač dárků. Štědrý rozdávač, ale pozor, teď to přijde. Ale pokud se na to kouká někdo, kdo by je chtěl a nevšiml si mý soutěže na mém Instagramu, tak to znamená za prvý, že nesleduješ můj Instagram, takže to naprav. A za druhý... No, jako pozor. Pokud jsi nevšiml soutěži na Instagramu, tak nesleduješ Instagram Johnnyho Machete. Ono se nemůže totiž stát, že ty pokud sleduješ jeho Instagram, že se třeba stane, že třeba jeden den třeba nebudeš na netu. Jako, co to je za argument? Jako, pokud mě nesleduješ na Instagramu, prostě pokud jsi neviděl moji soutěž, tak mě prostě nasleduješ na Instagramu. Ale kurňa, někdo třeba nemá čas čekovat všechny věci na Instagramu. Někdo má třeba 1000 přátel. A to znamená třeba i přes 500 a i příběhů, jo. Teď někdo dává i 20 příběhů denně. 20 fotek denně. Jak má kurva stíhat sledovat tebe? Jako myslíš, že každý se má dělat jenom na tebe? Druhý, že nemusíš být smutný, smutná. Sleduj na Instagramu taky Coca-Colu, budeš mít odkaz na jejich Instagram dole v popisku, protože oni každý den soutěží o jedny tyhle dupačky. Takže pokud to nevíde právě dneska, právě tobě v tomhle videu, tak přeju hodně štěstí při dalších soutěžích a pokusech na Instagramu Coca-Coli. K věci. Proč o tom točím video? Je to jednoduchý. Přidal jsem fotku, soutěžní fotku na svůj Instagram, kde jsem vás vyzval, ať píšete odpovědi na soutěžní otázku jednoho z vás. Já vůbec nechápu, proč ti má rukama furmácha jak rapper, ty vole. Jím tam moje rapuje, víš co, jedeš prostě, tu máš Instagram soutěž, jo, rapuju, ne vlastně nerapuju, jen vypravím soutěž, ale rukama, to musí vypadat, že to je rap, ovšem mluvenej. Vás vyberu, trochu se to zvrhlo. Zvrhlo? No. Nevím, co je to správný slovo, tak jako tak, prostě se to zvrtlo, nebudu vám lhát. No, dobrý. Tady zase vidíme logiku a zauvážení pana Johnnyho Machety. Slovo zvrhlo se používá, když dejme tomu, je někde nějaký grupáč na baráku třeba, kde se jde 10 lidí. Jo, třeba 5 holek, 5 kluků a ty se tam všichni začnou prostě líbat a všechno. Po případě
dejme tomu, půjdeš někde ke kamarádovi, ten tam přijde svoji holku a ty mu ji přebereš. Takhle se to zvrhne. Z kamarádství budeš s ní chodit. To je podle mě to, co se jakože zvrhne. Takže slovo, že na Instagramu tam něco jakože se zvrhlo, to vůbec nepoužívej. To zvrtlo je správně, protože takové slovo zvrtlo se fakt hodí takýmhle prostě věcem. Zvrhlo, když jde o slovo zvrhlo, tak to se používá prostě při, nevím, přebrání nějaký holky klukovi nějakýmu, jo, že třeba ona chodila s někým a týpek prostě mu přislíbil, že je to jenom kamarádka a že mu ji nechce přebrat a pak se stalo to, co se stalo. To je zvrhlo. Čekal jsem nějakých 500 komentářů, že udělám doma v klidu stream na svém Instagramu. 500 komentářů, tyvo, tak ty máš tolik, nevím kolik tě sleduje lidí, ale co vím, tak ty jsi hodně Instagramový mák, už jen podle toho, že uděláš song o Instagramu, Snapchatu a těmhle těch hovnech, jako Instagram používám taky, ale on tam jako dává v skutku velmi zajímavé věci a hlavně prostě mi se líbí, jak on prostě teďka opět dělá, že je překvapený, že mu tam psalo úplně hodně lidí. A čím to asi bude? Protože kurňa za ty roky, nejdřív nejraz to říkám, si něco dokázal. V tom špatným slova smyslu dokázal, protože to je špatný, to co si dokázal. Ale dokázal, protože měl si obrovský sledovanost na song, na nějakých písničkách, na videích, natáčel si Starry Blitzen. Takže já se nedivím, že máš tolik fanoušků, takže jako, proč se vůbec divíš? Takže tolik komentuje jako, what? Beru tam někoho z těch 500 lidí, ale kámo, Ty vole, jak beauty vlogerky tím prstem mácha. Mám 15 000 lajků, skoro 2000 správných odpovědí a říkal jsem si, fajn, to si asi říká o tohle video, protože ty lidi na to budou čekat. Proč se tváří ty vole, jak kdyby měl právě spadnout meteorit na jeho hlavu? Čekat, budou chtít vidět. Je. Já vás mám rád a za 5 sekund asi přistane meteorit jménem Evžen Mačeta, to je můj brácha. Jsem to vybral. Meteorit. Vybral jsem na osobu XY a ne někoho jiného. Pojďme se na to podívat. Teď se v naší šoupni do pravýho spodního rohu, ať lidem ukážeš ty komentáře. Tady kolem mě vidíte soutěžní fotku, mám tady nahraný všechny komentáře a jdeme na to. Rozhodl jsem se, že to udělám formou, kdy budu scrollovat nahoru, dolů, zastavím se na někoho, ukážu a tomu potom napíšu direct message, jakože gratuluju, pošli mi adresu, nechám ti poslat jedny dupačky i pro tebe. Hodně štěstí všem, jak jsem říkal, komentářů je tady spousta, jdeme na to. Jsem trochu nervózní, protože si říkám, těch komentářů je fakt hodně a jak jako správně vybrat toho výherce. Je to složitý, prostě nebudu vám lhát, každý by si zasloužil už jenom jako tou svojí aktivitou. Navíc nechci se tam úplně koukat, abych nebyl jako ovlivněný, že teď to zastavím a nevěděl, v jaký jsem části, jestli jsem moc nahoře, moc dole. Taky to dost kecávám, co stačilo udělat párkrát nahoru, párkrát dolů a bylo by to. Tak jo, 3, 2, 1, teď. Kde mám myš? Nejste připojení k internetu. To je blbý, no. Je horší, když se člověk snaží něco mluvit, jo, nedívá se do svého MacBooku, asi hádám teda, já fakt nevím, jestli je MacBook, jo. Já si vole Apple fakt nekupuju, ne, vůbec mi jako žádný Apple ani notebook mě nezaujal. A prostě, týpek tam kliká, ne, a pak když už má prvního výherce, tak mu internet napíše, že není připojený. Tak mu síť prostě napíše, že není připojený. Nine! No nic, mám to nahraný, Lucinko. Jo, dáš, hoď se zpátky na svou obrazovku. Jsem zpátky. OK, to byl trapný for. Trochu mě můj počítač vypekl, mezi tím, co jsem odešel. Já furt nechápu, co tam vtipnýho. Jako ty jeho gestikulace, rukama vším, je to strašně, strašně zaostalý. Vrátil se, odpojil se od hotspotu a teď, když jsem chtěl rozkliknout profil výherkyně, tak... Yeah, ty vole. A úplně se tomu směje, jenom on, chápeš, nepovedlo. Nikdo se tomu se nesměje. Žádný internet, Jonáši. Ale... Gratuluju, máš to všechno skvěle vymyšlený. Tak jako tak, tobě gratuluju, posílám ti pačky, ozvu se ti do direct message. To je bullshit. A vy ostatní, nebuďte smutný z toho, že jste nevyhráli. Jak jsem říkal, sledujte Instagram Coca-Coli, protože každý den tam soutěží o jedny tyhle dupačky. Já si jdu připojit tohleto k internetu, jdu nastříhat tohleto video a jdu napsat výherkyni. Pokud chcete víc soutěží o víc takovejhle věcí, nejen
jenom takovýhlech, o cokoliv, dejte mi do komentářů, vidíte, jestli vás soutěže baví. Já doufám, že jo, protože jestli někoho nebaví soutěž, tak sakra, co už by ho dneska jinýho mohlo bavit, než když vám někdo něco chce dát úplně zadarmo. To je prostě skvělý. Teda aspoň doufám, sakra. Díky, že jste... No, tak, ty vole, tak, no, jsme u toho. Co by mohlo člověka bavit víc než soutěže? No, nevím, třeba sportka? Taky se dá, nebo, nevím, třeba nějaký koníčky by mohly bavit třeba člověka, nebo kamarádi by ho mohli bavit. Jako, proč si myslí Johnny Mačeta, že každý ho baví jenom soutěže a prachy a... Jako, on třeba neví, že lidi třeba mají víc věcí než jenom soutěže, jako... Takže, lidi, pokud vás nebaví soutěže, tak už neví, takže, tak Johnny Mačeta podle svých slov už neví, co vás může bavit. To z toho plyne, pokud vás nebaví soutěže, tak vás podle všeho nebaví nic, asi, podle toho, jak to poslouchám. Takže, z dnešního videa hlavně plyne to, že pokud jste neviděli soutěž od Johnnyho Mačeta na Instagramu, tak vlastně nesledujete, i když ho máte třeba ve sledujících, jo, třeba jako fakt třeba sledujete, ale stane se třeba, že jeden ten jeho Instagramový příběh nevidíte, nebo nevím co, nebo fotku, tak už automaticky ho nesledujete. Dále z dnešního dne plyne to, že když jde o gestikulace, tak tohle je jako hodně zábavný youtuber, má hlavně super humor. A aby jsme to zkompletovali, co bylo to poslední, ty vole, mám dneska úplně paměť na pičovej. Nikoho nebaví soutěž, tak sakra, co už by ho dneska... Tak, pokud člověka nebaví soutěž, tak už neví, co by ho mohlo, tak co by už člověka mohlo bavit. Já z tohoto videa mám jenom nervy. Takže... povím to takhle, pokud se vám video líbilo, dejte like a já se poroučím, protože toto bylo moc, to bylo moc na mě. A já už chci mít klid, tohle mi stačilo. my do schválně sledujeme tyhle videa, ale podle komentářů připadnou spíš děcka. Koukni na můj kanál. Lajke, můj bracha tě vidí, vidí s tvrdým i. To bylo děcka. Bylo by dobrý, abys udělal další soutěž. Ano, přesně tak. Já umím gymnastiku, tak jo, tak se nauč gymnastiku a... nebo spíš češtinu a pak gymnastiku se uč. Jako nemám proti lidem, kteří dělají chyby, jako nějak to, ale ona tu dělá chyby ve všem. Abys, od když se ve slově abys, píše měkký ty vole, to by pochopil ještě, jo. I když jako je to taky, a soutěž, seš, konec prostě. Přijmám tuhle videa reklamu na Pepsi. Koukni na můj kanál, ne, ty vole, to jsou lidi, super video, no, jasně. Jsi zajímavá osobnost. Tak tam si musela dát asi 5 koláčů. Jinak to nevidím. A máš nějaké jízy, nebo ti přijde moc drahé? Jsi radši fanoušek, vlastně to nic. Ty se neumíš moc oblíkat, že? Jinak najít video. Já nevím, jako mi připadne ten outfit úplně hruza. Ale já se bojím, že to jsou komenty. Ty já fakt nevím, proč tam píšou, hej, mě se totiž buglu dneska YouTube a mám tu koment z videa od Stena. A počkej, tady ví, ale je to i o Mačetovi, protože píšou tady o Vanskách a Vansky měl on na sobě. YouTube mám prostě buglej, tak to asi zhodnotím. No nic, pokud se vám video líbilo, dejte like. A já si jdu ještě teda odpočinout, ty vole, počilovat. A tohle video zítra vyjde, takže zítra už se dočkáte videa. Zatím teda čus.